Otaholub, rovnice řešená s radou. Část sedmá. Josef Sander a Spol, vzbouřenci. Gosen Green leží od Falkonova jen několik málo kilometrů. Obyvatelé bohatého německého městečka, ve kterém žili 1492 Němci a pouze 6 Čechů, dávno přijali ideje henleinovské propagandy. Členové Freiwilliger Schützdienst po nocích cvičili útok s dřevěnými holemi na místo pušek, poslanci Süddeutsche Partei si podávali u místního Ortsleitera SDP ruce. Proto Hitlerova výzva z norimberského partajktágu genosen gruinské nazisty zastihla v pohotovosti. Ještě v noci zrušeně debatovali, a dopoledne 13. září zautočili. Mezi spisy Krajského soudu v Chebu pod číslem TK 1657 38 se nalézt trestní spis nadepsaný Josef Sander a spol v zbouření. Četnický oddíl 14. září 1938 pozatýkal v Gesken Greenu 16 headlinovců a odvezuje do Chebu. K soudu. Ze se zjistit, že zatčení byli Sandr, Josef a František Starkové, te Sandr, Josef a František Starkové, Štosvazr, Josef a František Derflerové, Werner, Máder, Thomas, Wincel, Hakenšít, Adam a Hermann Ungerová dále pak Haselbauer a Bert. Záznam o zatšení dalších šesti se nedochoval. Co se vlastně stalo 13. září 1938 v Gosengrinu? Posádku místní stanice tvořili pouze tři četníci. Od 20. září měli zostřenou pohotovost. Velitel se zdrážmistrem Antoninem Schrayerem pokukovali z okna stanice a sledovali hloučky henlejnovců, táhnoucí dopoledne 13. září městečkem. Neměli zatím tušení, že v půl desáté povolalo místní vedení SDP ordnery. Měli udržovat pořádek při chystané demonstraci. Po deváté vyrazili z místní školy děti. Učitelé je například ředitele Štalicha pustili domů. Teprve když celé hlavní ulici zavláli prapory s hákovým křížem, Četníci pochopili, že je Falknovské okresní velitelství nevarovalo nadarmo. V 12.30 hodin zazvonil na stole praporčíka Petra Hladíka telefon. Třetí gozen grinský četník strážmistr Václav Šaroch volal z pošty, že početný dav Henleinovců ohrožuje budovu a chystá se k přepadu. Dodal, že se nemohou dovolat do Falknova. Němci zřejmě přerušili vedení. Praporčík Hladík neměl na vybranou. Pane strážmistře, ustrojte se a půjdete za Šarochem, nařídil Šrajerovi. Třetí četník utáhl řemení, přehodil přes rameno brašnu a do kapsy vsunul pro všechny případy druhou pistoli. Rozkaz, pane praporčíku, řekl jako na rozloučenou veliteli ve dveřích. Hladík sledovala lesknoucí se bodák na strážmistrově karabině, dokud nezmizel v nejbližší zatáčce. Zůstal na stanici sám, přesto však nevěřil, že mu může hrozit nějaké nebezpečí. Gozengrinští Němci si zapochodují městečkem, zakřičí pár zakázaných hesel, což jim stejně nikdo nedokáže, Zaspívají si a v klidu se rozejdou jako obvykle. Zavřel okno a usadl k rozepsanému hlášení. Bylo asi čtvrt na tři, když k němu odpoští drolil rozvířev. řev. Marně točil klíčkou telefonu. Přístroj zůstal němý. Pohledl oknem do pusté ulice a pak se sejmul z kolíku třetí pušku. Otevřel závěr a přepočítal ve skříni zásobníky nábojů. Poslední pečlivě nabil do pušky. Strážmistr Schreier narazil na první hroučky demonstrantů blízko počty. Němci bez se slova sledovali jeho kroky. Jediný nesmekl čepici, jediný nepozdravil. Děti s otevřenými ústy sledovali nebývalé divadlo. Od dveří budovy dělilo Šrajera již několik kroků, když kdo si zdavu zapískal. Než stačil strhnout pušku a vystřelit, srazili ho na silnici. Čísi ruce jej svírali jako kleště, jiné rvali z pistoly. pistoli. Vlastní puškou na něho mířil někdo z ordnerů. Když jej první stříznitelů udeřil, rozletil se dveře pošty. Strážmistr, strážmistr Šaroch vyrazil s karabinou v ruce na pomoc kamarádovi. Netušil, že kdo si přitisknutý ke zdi jako stín střeží dveře. Jediným úderem obušku do hlavy srazil Henleinové z druhého četníka k zemi. Z Gosengrinské posádky zůstal na svobodě poslední. Velitel stanice Hladík. Kolem třetí odpoledne oblehl zdáv četnickou stanici – Architekt Hugo Jakob a Mudr Ferster došli až k oknu. Pane prepočíku, zavolal starosta Jakob, vydejte nám stanici. Hladík se u okna neobjevil, ale jeho nájn slyšeli dobře i poslední řady demonstrantů. Předáci headlinovců hvízdly a hlouček Orneru se pustil do vylamování dveří. Drželi. Velitel je stačil zamknout a zapřít. Druhá skupina však obešla stanici a dostala se zadem až ke kanceláři. Praporčík Hladík vyzval veškeré přítomné jménem zákona, aby odešli domů, jinak použije zbraně. Oni však neodešli a pokoušeli se vypáčit uzamčené dveře kanceláře, což, by se, jim, což se jim nedařilo. A proto někdo z přítomných vystřelil do dveří na praporčíka Hladíka. A proto počal také praporčík hladík stříleti. Toto vyplývá ze záznamu nadporučíka svobody o vyšetřování. Kdo zranil praporčíka hladíka? Vyšetřování, vedené po několika hodinách, přesně neobjasnilo, kdo z povstalců vlastně vypálil první ráno? Zjistilo se však, kdo z Henleinovců měl zbraň. Byl to Adam Štolzvaser. Říkal: Viděl jsem zbraně u Merce a Arnošta Derflera a to pistole. František Werner: Můj bratr Antonín nosil stále u sebe automatickou pistoli, kterou jsem u něho vydával. Josef Stark: na půdu našeho domu vystoupil Jiří Černaj, který střílel z četnické pušky. Josef Wenzel. Jiří Černaj a Jiří Štíbert šli spolu od poštovního úřadu a nesli dvě četnické pušky. Merc, Arnoš Delfler, Antonin Werner, Černaj i Štíbert spolu s dalšími deseti gózen grinskými Henleinovci ještě před příjezdem četnictva zvizeli. Proto další průběh povstání v Gezengrínu lze rekonstruovat pouze podle výpovědí praporčíka Hladíka. Zda někoho praporčík Hladík zranil, nemůže udati. Jelikož střelba revolveru neučinkovala, odešel jeden z ordnerů a přinesl četnickou pušku, kterou četníkům odebrali. Šel na půdu, a stropem pětkrát vystřelil na praporčíka hladíka. Praporčíku hladíkovi došly náboje, a proto šel ke skříni pro další. Podle chůze, pravděpodobně ordner, který byl na půdě a střílel, zjistil, kde se praporčík hladík nachází, vystřelil a zasáhl jej do levého ramene. Pak odešel praporčík hladík do kuchyně, jelikož již nemohl pušku následkem zranění nabít. Když se pak praporčíku Hladíkovi pro zranění udělalo nevolno, přivlekli v té době ordneři a jiní hasičskou stříkačku a ze silnice na něho stříkali vodu. Na chodníku, na chodbě v, dobu četnické, v domě Četnické stanice byl přepaden, prohledán, odzbrojen a doveden do bytu, kde ho lékař Mudr Förster obvázal. Zdálo se, že Gozengrinští z Henleinovci chtějí co nejrychleji v městečku zavést podle rozkazu ústředí nacistický pořádek. Proto oba zajaté strážmistry, stlučené a odzbrojené, zavřeli popolední do celé městské věznice, a hladíka se chtěli zbavit. Po ošetření přijel před jeho byt Rudolf Unger s automobilem. Zraněný velitel stanice s manželkou nasedli a odjížděli do Falknova. Uprostřed obce je však zastavila trojice nejzuživějších Henleinovských fanatiků. Orneři, Hermann Merz, Oswald Brandner a Josef Hammerl. Nařídil četníkovi, aby vystoupil. Hermann Merz vyzval ještě jednou praporčíka hladíka, aby z auta vystoupil, a když tento nevystupoval, střelil nejprve jeho manželku Miroslavu Dobřicha a pak hned praporčíka hladíka do levé ruky za loktem. V tom okamžiku se schromáždil větší počet obyvatelstva, které nesouhlasilo s počínáním Merce a Mudr Forst Firster, nařídil, aby auto odjelo. První mrtvý v Käsengrünu. Většina demonstrantů se rozešla již na večer 13. září. Přesto vůdce gozengrinských povstalců neměl při výběru nočních lídek nouzy o dobrovolní. Vytrvali ti nejspolelivější. Protokoly se zmiňují o 15 nacistech, kteří časně ráno, jakmile spatřili blížící se soustředěný oddíl četnictva, zmizeli co nejrychleji za německou hranici. Těžká zranění hladíka a jeho manželky a věznění obou četníků z jejší stanice nebylo totiž jediným proviněním, které měli gozengrinští povstalci na svědom. Přestřelka, kterou večer 13. září vyprovokovali, byla však tím tíživější, že jeden z přepadených četníků zranění podle zhlášení číslo 1391 C se 13. 9. 1938 vyplývá následují. U Gozen kdy se vracel četnický autobus směrem k Falknovu, bylo v zatáčce vystřeleno na četníky autokarem dopravované. Byl zasažen řidič autokaru četnický strážmistr Ráš. Byla mu prostřelena lepka a projektil vyšel ústy. Přesto strážmistr Ráš řídil autokar ještě 100 kroků, a zastavil jej. Během této stálenosti bylo znovu vystřeleno a závodčí pokora byl střelen projektilem Dum-Dum do levé lopat. Nadporučík Stehlík byl postřelen do pravého ramene. Když četníci, pokud nebyli raněni, vystoupili z auta, vystřelil pouze jedinou ránu za prchajícími útočníky strážmistr Jungwirth. Zda někoho zasáhl, není zjištěno. Strážní stráž byl operován v nemocnici ve Falknově jeho stav je velmi vážný. 29-letý strážní Václav Ráš v noci zranění podlehl. Pokorovi museli amputovat ruku, a nadporučíkovi Stehlíkovi kulka jen o vlásek minula krční tepnu. Je opravdu ironii osudu, že tentýž Stehlík povýšený postupně na kapitána a štávního kapitána za okupace zradil. Přišel k Němcům a v roce 1946 se dočkal spravedlivé odplat trestu smrti provazem. Antonín Pokora, příslušník Chebského pohotovostního oddílu, sám o tomto nešťastném večeru později napsal. Byl jsem zařazen v šestičlenné posile, které velé nadporučík Otakar Stehlík. Naše hlídka po návratu z Habersbírku byla ordnery přepadena a za prudké přestřelky jsem byl v obci Gozen Green těžce raněn střelou Dum Dum. Operoval mě lékař, Ordner. V Praze následovala další operace výjimutí lopatky. Kdo to velel povstalcům? Mezi Gozengrinskými uprchlíky se vyskytuje rovněž jméno Roberta Millera. Jeden z neznámých dokumentů, uložených ve fondu Sudeten Deutsche Partei, svědčí o tom, že tento povedený ředitel Hartenberského panství se do Freikorpsu nedostal, ale ocitl se po zásluze ve vězení a do prvních říjnových dnů svou celu u Brzeňského soudu neopustil. Jeho zápisky o Gozengrinské vzpouře je možno pokládat za velmi objektivní. V žádném případě, jelikož je psal pro župní vedení Henleinovy strany, se nesnažil nic zatajit. V úterý 13. září se Gozengrinem rozletěly vážné zvěsti, Povstání proti republice v plné šíři. Do kanceláře Hartenberského panství Roberta Millera vstoupila Henleinovská spojka, žádala zbraně, především pro vedoucí, vedoucí Freikorp Freiwilliger Schitzdienst, a dostala. Bezprostředně potom se sešli členové SDP v Hartenberském pivovaře na apelu. Millerovu řeč o historickém významu Hillerova-Norimberského Hitlerova-Norimberského projevu byla skutečnou výzvou k povstání v celém městečku. Po apelu odejel jsem i hned do Falknova navázat spojení, uvádí ve své zprávě ředitel Miller. Všude vláli vlajky s hákovými kříž. Službu měli příslušníci FS. Úřady obsadili naši lidé. Všichni se vzájemně zdravili Heil Hitler. Sotva jsem mohl věřit vlastním očím. Silně ozbrojené české bezpečnostní orgány projížděly na motorkách městem. Tu a tam stály velké autobusy četníků. Nevědělo se, kdy a kam pojedou. Zřejmě čekali na další rozkaz. Na Henleinovském sekretariátě však Miller nepořídil. Pro ně, pro Hartenberské, neměli nic připraveno. Nemohlo se jednat o nic jiného než o zbraně, protože oběžníky se povstání nevyhrává. A proto pan ředitel opět odejel domů. K večeru se vrátil můj šofér zpět z vesního revíru, kam odpoledne vezl našeho nadlesního. Vyprávěl mi rozčilen, že se dopustil velké nepozornosti a neprozetelnosti. Měl totiž gosen grinským povstalcům dopravit zbraně z jedné naší hájovny a uložit je ve vesnici, přičemž ho spatřila manželka jednoho z četnických strážmistrů. Poradil se mu, aby uprchl za hranice, nechceli být stíhán podle staného práva. Poslechl mu. Odejel autem k hranici a šťastně prchl. Netušil jsem, že jeho činy budu muset odpíkat sám. Dovezl do Gezengrenu zbraně a dal rozkaz k palbě při útoku na budovu četnické stanice. Z tohoto dokumentu Henleinovské strany lze zjistit, že hlavním vůdcem Gezengrenského povstání byl Sepp Schwarz. Řidič Hartenberského panství, který již před řadou let byl pro nacistickou protistátní činnost několik měsíců vězněn. Velmi zajímavá je i poslední část Millerovy zprávy o událostech 14. září. Citace: Odebral jsem se zpět do pivovaru. Povstání se zhroutilo, všude se zatýkalo, docházely nejdivočejší zprávy. Lidé byli nervózní, nikdo neměl náladu do práce. Nakonec přijelo auto z četníky. Před konírnou mě chytili. Přijíždí Praga Alfa SPZC 35 853. V půl seti ráno 14. září 1938 důstojník 5. hraničářského praporu Zabavil v Rakovníku osobní automobil Praga Alfa C35853, kterým krátce po čtvrté hodině odejel praporčík Josef Zamrzla s několika četníky do Falknova. Spatřili obdobný obraz jako před několika hodinami ředitel Miller. Ulice mi však procházelo více četníků než včera a na křižovatkách se objevily první vojenské hlídky prvního cyklistického praporu k Zamrzlovi, k štávním strážmistrům Antoninu Klíčovi a Václavu Rosenbergovi a strážmistrům Josefu Pláničkovi a Arnoštu Přibilovi přisedl do vozu nadporučík František Svoboda, odvelený do Falknova před několika hodinami z České lípy. Ničeho se nemusíme obávat, kolegové. Před námi odjeli do Gezengringu tanky. Gézengrínu tanky. Dostal jsem rozkaz z mostnice s nimi městečka obsazeného povstalci, a obnovit pořádek, řekl jim důstojník na uvítanou. Brzy ráno přijeli do Gezen Po několika minutovém hledání objevili ve vězení zajaté strážmisty Šarocha a Šrajera. Vásav Máder a Rudolf Tomáš oznámili, že na zahradě Máderova hostince leží dvě četnické pušky, které včera Henleinovci uloupili. Zločince se musel přivážet z velmi vzdálených míst, kde se ukrývali u příbuzných. Četníků se měl skoro nedostatek. Ještě jsem musel stále stavět i ve dne i v noci dvě hlídky, které procházely Golzen Greenem, k zajištění okolí, stráže uzatčených na stanici, domovní prohlídky ve městě a okolních osadách. Hlásil nadporučík Svoboda. Během 14. a 15. září Vyslechli četníci v Gozengrínu přes 50 osob a na základě doznání příslušníci oddílu zatkli 22 muže. 15. dostali četníci v Gozengrínu netrpělivě očekávanou pon pomoc. První rotu, prvního cyklistického praporu. Které velel štávní kapitán Stůj. Jednotka patřila 4. motorizované brigáně, poslané na Falknovsko potlačit povstání Henleinov. Vojenské stráže obstoupily celou obec, cyklisté vystřídali četnické hlídky. Místní nacisté okamžitě skrotli a uklidnili se. První cyklistický prapor obdržel 13. září od velitele divize z Pardubic následující telegrafický rozkaz: Přesuňte se po ose Slaný. Karlovy Vary, Falknov. Ubytování v prostoru Falknov. SV velitele motogrigády Falknov. Organizace podle čísla jednoté jednacího 4965 lomeno Taj, třetí oddělení 1938. O půl deváté večer vyjel pochodový proud cyklistických rod zeslaného Namšec. Motorizované jednotky dojeli do Falknova již ve čtvrt na tři ráno. U kasárny očekávala kanónová rota praporu, která přijela přímo ze strašic z ostrých střelem. První jednotky, které se časně ráno 14. září rozjížděly do okolních vesnic, tři kulometná družstva, mířily do Habersbírku a do Gozengrínu. Měly vyčistit obce a zajistit klid a pořád. Teprve příští den, 15. září, dostává velitel první roty štávní kapitán Stůj rozkaz od velitele praporu posílit obranu Gozengrínu společně s jedním družstvem těžkých kulometů čtvrté roty. Tento den uběhl bez jakýchkoliv incidentů. Po setmění svítilo v městečku jen několik okén, ale i ta brzy pohasla. Teprve čtvrt hodiny před desátou třeskly první rány osudné přestřelky. Krvec to dostal, pane štábní! Velitel Roty seděl ještě poslední s poručíkem v záloze Vásovem Kopeckým v improvizované kanceláři na poště. Kopecký měl mít do půlnoci službu. Už nehovořili o služebních věcech. Bavili se o všem možném, co poslední hodiny přinesli. Ani jeden z nich nepohlédl na hodinky, když před budovou práskl první výstřel. Vyskočili od stolu a aniž by si řekli jediné slovo, Oba mysleli, že se přišli mstít Orneř. Na chodbě se srazili s vojinem novotným, který nesouvisle vysypal své nebalé hlášení. Krbec to dostal od Ludviga, pane štávní kapitáne. Družstvo desátníka aspiranta Krbce rozuteklo se při přestřelce do úkrytů a vojin Ludvík pálil po mně a třech mých druzích. Někteří se skryli na schodiště poštovního úřadu. Vypálil jsem tři rány proti Ludvigovi, pak jsem se schopil, a vběhl jsem do dveří poštovního úřadu. Ludvík mě střelbou pronásledoval, ale ani jednou ze, třích, ze tří ran nezasáhl. Na poštovním úřadě hlásil jsem štábnímu kapitánu Stůjovi, že vojín Ludvík zastřelil velitele stráže desátníka aspiranta Krbce. Ten se i hned po první ráně skácel a vykřikl ještě Ježíš Maria. Toto vyplývá z protokolu sepsaného vojinem záloze Josefem Novot. V okamžiku, když jsem otevřel dveře, bylo proti mě vystřeleno ze směru, kde byla uskladněna kola, hlásil druhý den štávní kapitán Stůj, veliteli praporu plukovníku Františku Konopáskovi, další průběh Gózen Grinské událost. Odebral jsem se proto do prvního poschodí poštovního úřadu, aby lépe viděl na ulici. Spacil jsem záblesky na rohu hotelu proti poště. Nemohl jsem proti tomu nějak zakročit, jež to je střelec byl kryt rohem. Ostatní mužstvo, které bylo volné, obsadilo budovu, ve které bylo ubytován. Kromě vojina Novotného se zachránil z Krpcovy stráže ještě vojn záloze Josef Veselka. Patřil k ním pravděpodobně i vojin Herbert Frank. Oba šťastně unikli smrtícím ranám Ludvigovi Pušky. Na ulici zůstala ležet těla tří vojáků. Krbec utrpěl smrtelný průstřel plic, vojín Bohumil Čepek vykrvácel po těžkém zranění a vojinu v záloze Netíkovi prostřelil Ludvík srdce a plíce. Záložník zůstal ležet na místě. Ti všichni patří do vystřídané stráže. Jejich smrtí však Gózen Grinské krve prolití nezakončí. K velitelství roce roty se vracela hlídka četaře Františka Broženského. Skrytý střelec se uvítal několika ranami. Broženského zranil, a četaři Karešovi, přidělenému první rotě od kulometky, prostřelil prsa. Smrtelně zraněný podůstojník rovněž na místě vykrvá. V této přestřelce vyběhl vojín Lorenz z místnosti, kde bylo ubytováno mužstvo, aby zachránil na ulici ležícího četaře Stanislava Kareše, který už byl mrtvý. Na pomoc mu přispěchal i svobodník Čmedla, který byl však při záchraně zastřelen. Po vojínu Lorencovi a svobodníku Čmedlovi bylo stříleno dvakrát. Vojn Lorenz vyvázl však s menším zranění. Zhlášení štávního kapitána stůje. Svobodník prvního cyklistického praporu Vásav Kokšál vzpomínal. Jak bych je neznal, vždyť jsem byl téměř dva roky s nimi. Lorenz ten dělal mechanika. Jak mohl, tak se někde ulil, ale byl dobrým kamarádem. Když jsme píchli, museli jsme lepit sami. Ale Lorenz nám, nováčkům, to dělával sám. Znal jsem i kamarády, co padly. Krpce jsme měli rádi. Nikoho nehonil a nebyl ani příliš energický. Kareš, to byl takový malý pořízek. To byl typ vojáka. Tvrdě vyžadoval pořádek. Ale po službě jsme, po službě jsme ho znali jako dobrého kamaráda. Poplach, chopte se kulometu. Pátý mrtvý klesl na Gozengrinskou ulici. Nabízí se neodbitná otázka. Co dělali ti ostatní? Bránili se ať již maniakovi či vrahovi pomocníkovi Henleinovců? Většina mužstva, která měla tu noc volno, spala v sále protějšího hostince. Mezi nimi i svobodník Olži Strna. Když jsem slyšel volatí poplach, tak jsem se podíval i hned na hodinky. Bylo 21.30 hodin. Pušku jsem neměl, půjčil se mi strážnému. Když někdo asi desetkrát volal, chopte se kulometu, a nikdo tak neučinil, uchopil jsem kulomet a s ním dva plné zásobníky a vyběhl jsem ven, kde jsem byl skoro sám. Ostatní zůstali na schodech. Po chvíli vyběhlo několik vojínů za mnou, chvíli byl klid a asi za pět minut bylo slyšet několik ran, načež začal někdo sténat. Na Prahu domu, odkud chtěl svobodník záloze Ondřich Strnad pálit proti zatím nespatřenému nepříteli, byl sám zraněn do ramene. U kolometu jej vysílal desátník Bohuslav Barták. Vojín Josef Pock hledí sežící na dvoře hostince vyrovnaná kola roty, viděl Ludviga, jak kráčí k pumpě uprostřed dvora a opět se vrací. Pak padla první rána. Pok, O něm se později hovořil jako o Ludvigově kamarádovi a snad i pomocníkovi se k přestřelce nepřipojil. Ti, kteří nevěřili, že jediný střelec mohl napáchat v noční tmě takové krve pro lidí, se mýlili. Strážný Ludvík, který se vracel po deváté vysírá na stanovišti, si již výtečně zvykl na temnotu, když to skupina, která vyběhla z ostince, neviděla nic, jen záblesk několika výstřelů. Jediným živým z těch, co viděli z bezprostřední blízkosti vraha, zůstal řidič osobního automobilu Četnického oddílu Josef Bláha. Vojín plížil se po zemi přes silnici k mému vozu a z poštovního úřadu na něho bylo voláno, aby odhodil pušku. Neuposlechl. A u mého vozu zůstal ležet. V té době přijelo od Falknova auto s Četníky, které zastavilo těsně za mým vozem. Před příjezdem četníků jsem byl zraněn do levé ruky a v důsledku toho jsem již dobře nevnímal, co se kolem děje. V té době, než přijelo auto z četníky od Falknova, slyšel jsem palbu z kulometu, pravděpodobně od četnické stanice v Gozengrínu. Tato palba byla vedena pod můj vůz, pravděpodobně na vojáka, který se tam nacházel. Jestli snad tento voják byl palbou z kulometu zasažen, nevím, protože jsem se ve svém voze kryl. Dodávám, že vojín, který se nacházel pod mým vozem, střílel z pušky pravděpodobně do oken hostince nebo do směru, odkud byla slyšet střelba z kulomet. Tento voják vystřelil více ran, protože jsem slyšel, že znovu nabíjí pušku. Četnický oddíl, který dojel z Falknova, a vojáci první cyklistické roty vypálili proti sobě skutečně z nedorozumění několik rán. O pár později se začalo ve Falknově hovořit o tom, že Gozengrinští mrtví se stali obětí právě tohoto nedorozumění. Ve skutečnosti však padly na prostranství mezi poštou a hostincem daleko dřív, než četnický pohotovostní oddíl vůbec dorazil. Několik zajímavých poznatků obsahovala zpráva velitele četnického oddělení z Karlových varů, odeslaná 16. září ve 3 hodiny 15 minut. Podle ní 15. září večer vyslýchalo několik četníků v prvním patře městského domu, kde byla rovněž pošta, pět podezřelých Němců. Po prvních výstřelech přerušili výstře, výslech a snažili se dostat z budovy, ale dveře ostřeloval neviditelný střelec. Proto chtěli alespoň přivolat četnické stanice vzdálené asi půl kilometru po silu. Po chvíli skutečně dorazila. Nadporučík Svoboda dal nejvyššímu četníku došlé četnické hlídky rozkaz, aby opatrně postupoval a neutralizoval osobu, která střílí. V té době přijelo četnictvo z Falknova nad Ohří, aby převzalo devět začených. Bylo však také napadeno s palbou a opětovalo ji z kulomet. V seznamu padlých a zraněných příslušníků SOS je uvedeno, že 15. září byl v Gozengrinu lehce zraněn vrchní strážmistr Václav Kožíšek. Pouze on mohl být zraněn při této nezaviněné přestřelce vojáků z Četníky, vzniklé nedorozuměním a nejasnou situací této noci. Posádka na poště, oba důstojníci armády, nadporučích Svoboda a jeho šest Četníků, zaslechla posléze z ulice volání štávního strážmistra Macháčka, že stojí proti poště s lehkým kulometem. Teprve potom palba zcela ustala. Autobus i četnický automobil rozsvítili reflektory a v jejich paprscích spatřili hrůznou podívanou. Pět mrtvých vojáků leželo na Gozenbrinské ulici, tři zraněné kamarády zdravotník spěšně obvazoval a čtvrtému civilnímu řidiči Bláhovi pomáhali z prostříleného automobilu. V jeho blízkosti potom nalezli vojina France Ludvík. Při přes po byl vojín František Ludvík nalezen smrtelně zraněn na hlavě ranou, vedoucí z podbrady ke koření nosu. Jmenovaný kolem jedné hodiny dne o 16. tohoto měsíce zranění podlehl. Úřední pitvou bylo zjištěno, že jde bez pochyby o sebevraždu. Zhlášení velitele prvního cyklistického páporu 16. 9. Proč Franz Ludvík vraždil? Za zavřenými okny vyhlíželo zděšeně do ulice několik místních Němců. Nechápali, co se před jejich zraky odehrává, protože dobře věděli, že povstalci dávno uprchli za hranice. A tak zůstalo záhadné, proč. A na tuto otázku zatím nikdo z Gozengrínu nedokázal odpovědět. Nikdo. Časně z rána se důstojníci první roty protokol s telegrafním montérem Pavlem Botavou. Opravoval 15. září poškozené telefonní vedení a nedostal se již zpět do Františkových lázní House Helen 172, kde bydlel. Botava udává, že krátce před 19. hodinou dne 15. září vyšel ještě s neznámým vojínem z poštovní budovy na ulici, a ubíral se k blízké drogérii. Při návratu zpět povšiml si před hostincem naproti poštovnímu úřadu postavy vojína živě rokujícího se ženou, snad hostinskou z naznačeného hostince. Hovor vedli německy. A dle způsobu gestikulace jednalo se o vážnýho. Vojákem před hostincem byl s největší pravděpodobností Ludvík, vystající se k odchodu na stojku a příčina přestel k přestřelky. Svoboda vyslýchal ještě devět zatčených, pro které si mělo v noci přijet Falknovské šetnice. V panice, která by při přestřelce vznikla, mohli je ostatní henlajnovci snáze osvobodit. Pavel Votava se ovšem mohl snadno mílit, protože první rota měla více vojáků německé národnosti. Pamatuju si na, přesně na náš odjezd ze 13. září. Přijeli jsme do Falknova a slyšeli jsme hrůzostrašné historky o našich padlích a jejich vraz. Začali jsme dělat kravál. Chtěli jsme jít čistit lesy, ale nepustili nás. Nic z toho nebylo. Ludvíka přemluvili ke střelbě určitě jeho kamarádi, Němci od Roty. Desátník Najman, obchodní příručí, který u nás sloužil, později za války pracoval na libereckém gestapu. A pak jeden četař, také nacista, menší tmavovasý kluk. A pak? Podporučík Miller a jeden aspirant. To byli nejhorlivější agitátoři Henleinov. Ale měli jsme i dobré kluky Němce. Svobodníka Hodbodě, Frantu Hellera, Vojna Rajze, Svobodníka Schillera, samé socdemáky. Když nám sebrali nacisté sudety, ti kluci brečeli a nechtěli jít Hitlerovi, vzpomínal svobodník Kokšák. Všechny zprávy o tragickém osudu šesti mladých lidí zůstaly pouze slovy strohých, služebních hlášení, bez lítosti, bez soucitu, bez náznaku lidské účast. Vyslechneme si světka posledního. Světka. Člověka. Nemohu nikdy zapomenout. Ta noc v Gezengrinu to byla pro mě událostí, na kterou nemohu nikdy zapomenout. Těmito slovy končil své vzpomínání tehdejší šéf lékař prvního cyklistického praporu, podporučík Mudr Jiří Smrčka. Po létech generál major, známý primář druhé interny ústřední vojenské nemocnice v Praze. Vraťme se však k počátku jeho vyprávění. Dostal jsem v noci 15. září rozkaz odjet do Gelsengrínu. Jela tam naše sanitka doprovázená tankem. Měli jsme řidiče, Němce, a celou cestu jsem mu tvrdil, že to zde dobře znám, aby ho snad nenapadlo ujet s námi za hranice. Snad na něho zapůsobilo i to, že oba naši zdravotníci měli sebou ruční granát. Kolem půlnoci jsme se ocitli v městečku. Tma byla jako v pytli. Vedli nás úzkou uličkou, na které ležela spousta rozbitého skla. Prožil jsem otřesný zážitek. Na poště leželi mrtví mládenci. Prvního jsem spatřil Bohumila Čapka, praporčního trubače. Dobře jsem ho znal. Ještě během přesunu zeslaného do Falknova nás jeho trubka povzbuzovala. Ležel bez nutí na zemi. Viděl jsem na první pohled, že je vše marné. Ale přece jen jsem se k němu sklonil. Nic. Byl mrtev. A četa škareš, desátník aspirant, krbec, svobodník čmedla i záložník neč, Všichni už dodýchali. Skvrny sražené krve jim poznamenali uniformy tím strašným odznakem války. Nikdo z nich dlouho neumíral. Ludvík ležel vedle nich. Podle charakteru zranění to byla sebevražda. Vstřel měl ze spoda, z bezprostřední blízkosti, urval si celou čelist a kust jazyka, ale ještě asi dvě hodiny žil. Teprve v noci zemřel. Ačkoliv příčina smrti byla jasná, dostali jsme rozkaz z ministerstva pitvat mrtvé. Když jsme skojekli trubače čapka, našli jsme v jeho blůze dopis od matky. Museli jej dostat těsně před ním, než odjel s námi zeslaného. slaného. Víte, co může psát máma klukovi, když ví, že půjde třeba zítra po nebo za týden do války? Bojí se o něj. Sama by ho bránila a nakonec typické krédo matky od Karla Čapka. Jdi. Buď statečný, psala tenkrát obyčejná česká máma svému synu, Bohumilu Čapkovi, který padl v Gézegrínu. Cyklistický prapor opustil Falknov včasně ráno 18. září a přesunul se do nového prostoru sousedění čtvrté rychlé divize. Do té doby měl doktor Smečka příležitost seznámit se se všemi zraněnými, obětmi řady povstaleckých přepadů v západních Čechách, které přivezli do Falknovské nemocnice. Víte, vyprávěl mi generál Mudr Smečka své tehdejší zážitky, Henleinovci hráli mezi lékaři v pohraničích prim, Falknovský primář patřil k nejagilnějším Henleinovcům. Vyprávěl nám to jeden tamní zřízenec. V celé nemocnici nebyl ani jediný český lékař. A proto mě určili jakýmsi komisařem. Panovalo totiž určité podezření, že němečtí chirurgové prováděli na našich zraněných větší zákroky, než byly potřebné, snad dokonce zbytečné amputace. Kontroloval jsem proto přímo na operačním sále. Měl jsem bílý pláž, přepásaný řemenem a pistolí. Paradoxní situace. Byli jsme kolegové, lékaři, ale každý na jiném řehu. Přestože toto nepřátelství zůstalo nevyhlášené. Ale takové bylo celé září v 38. roce. Svazek protokolu o Gojzengrinské přeselce putoval k vojenské prokuratuře do Plzně, která jej zřejmě postoupila k generálnímu vojenskému prokurátoru. Poslední ze spisů, které hovoří o Gozengrínu, byl odeslán generální vojenskou prokuratorou pod číslem 2829-38 čin vojna Ludviga. Je v něm motivován jako nedorozumění mezi voják. A to si přece mrtví v Gozen nezasloužil. Po venkovských hřbitůvcích je roztroušeno pět pomíčků, pět mrtvých z různých konců Čech, spojených jménem Gozengrin. Pět nevinných, kteří nepadli v boji a přece se stali obětmi fanatického nacizmu, krutého a vraždící.